Moldavská horská dráha má 130 let. Už jste navštívili Kroměřížské železniční muzeum? Tady to muzeum vzniklo před 2 lety. Byli jsme na slavnostním rolloutu lokomotivy Kyklop. Ano, a právě v tomto okamžiku, dámy a pánové, jsme znovu zrozeného Kyklopa. Prosím, potlesk. Rozumíš tomu? Ne. Je to tak, no. Ale my se tu s Lucí totiž dohadujeme o tom, že kdybychom měli tu moc, jak bychom pojmenovali vlaky, názvy. Hele, kdybych já měla tu moc, tak já bych spíš použila český názvy, jo? A co takovej modrý šíp? To není špatný. A co taková raketa? A co takovej blesk? To je krásný, a když jsme byli u těch rychlých tratí, u těch vrtek, vysokorychlostních tratí, já bych to nazval třeba vrták. To by i docela šlo. Hele, ale pro ty regionální tratě já bych dala slimák. Vláček slimáček, co vy na to? Ona se úplně zbláznila asi, ale vy víte, že narážíme na to, že v Ostravě byla prezentace nových dálkových vlaků, nízkopodlažních, vyfinovaných, vyklimatizovaných a já nevím jakých, a ty dostali název Interpanter, milá Zlatá Slípková. A milej Zlatý Dlabajo, my začínáme, vy si to užijte a my se tady spolu dořečíme. Jsme v Ostravě, je konec dubna a národní dopravce společně se Škodovkou se rozhodli novinářům odhalit, jak budou vypadat nové dálkové nízkopodlažní elektrické jednotky, které konstrukčně vychází ze známých regionálních vlaků Regiopanter. První vyrobené jednotky se na kolejích mají objevit na podzim letošního roku na rychlících mezi Brnem, Břeclaví a Olomoucí. Jednotka je určená pro tu dálkovější dopravu, takže na rozdíl od regionálních panterů se volily trochu jiné sedačky, o něco komfortnější pro delší přepravu. Již bylo řečeno hodně o informačním systému, audiovizuální systém, jednotka bude vybavená rovněž standardem z hlediska třeba Wi-Fi. Velmi důležitá věc, oproti Regiopanteru máme zde rezervační systém a co je zajímavé, bude zde rezervační systém dokonce na kola. Samozřejmostí je plně klimatizovaný interiér se vším všudy, zásuvky na tu běžné použití a řada dalších věcí. Jak jste si na záběrech asi už všimli, nové jednotky dostaly jméno Interpanter. Název vzešel ze soutěže, kterou vyhlásily České dráhy. Přišlo celkem 5097 návrhů od 2333 hlasujících. Mezi nimi byly názvy jako Express Panther, Rapid Panther, Intergepard, Interlion a další. Odborná porota ale vybrala jméno Interpanter, které jako první do soutěže zaslal Vojtěch Studený z Kunovic. Byla to otázka možná 2-3 minut. City Elefant nám jezdí po městských linkách, Regiopanter nám jezdí vlastně v rámci jednoho regionu a Interpanter, který bude jezdit mezi regiony a vlastně pořád ale v rámci jedné republiky. Co říkáte třeba na výtky, že Interpanter a Regiopanter se bude trošku plést? Já si to určitě nemyslím, soupravy jsou jinak dlouhé, je tam jiný počet dveří, navíc jiný název. Na jiných vlacích budou jezdit, určitě se to nebude pléct. A protože jsme v Ostravě viděli rozpracovaný řídící vůz s nezapojenou kabeláží, s chybějícími kryty a tak dále, definitivní stav nám výrobce představil formou vizualizací. Tady vidíte, jak bude vypadat druhá třída. Všimněte si sedaček, které jsou stejné jako v jednotkách CityJet pro rakouské státní dráhy. Zde je červená první třída, a toto je prostor pro přepravu kol. Těchto souprav dostaneme 14, bude to 10 pětivozových vlaků a 4 třívozové. Dodávky budou od podzima letošního roku do jara roku 2016. A ještě pár technikálií. Jde o dvousystémovou jednotku s maximální rychlostí 160 km za hodinu. Pětivozové jednotky mají kapacitu 350 sedících cestujících a třívozové 200. Zajímavostí je, že Interpantery budou vybaveny stejně jako příměstské jednotky City Elefant systémem AVV, tedy automatickým vedením vlaku. Tento systém energeticky optimalizuje jízdu vlaku a také umí dobržďovat do míst se sníženou rychlostí či automaticky bez zásahu strojvedoucího přesně zastavit u nástupišť.
Dáme si expres, rychlý přehled události na železnici. Ministerstvo dopravy zvažuje, že by až 5 miliard korun z evropských fondů, které má Česká republika k dispozici, převedla ze silničních projektů na železniční. Podle deníku E15 jsou totiž železniční projekty v dolování fondů úspěšnější. Obnovy by se tak mohly dočkat některé regionální tratě, anebo by se mohly zmodernizovat další zastaralé přejezdy. Na svou dlouhou pouť vyrazil před několika dny za účasti premiéra Bohuslava Sobotky z pražského hlavního nádraží legiovlak československé obce legionářské. Jde o projekt u příležitosti 100. výročí boje československých legií za samostatný stát. Úkolem projektu je navrátit do podvědomí české veřejnosti odkaz zakladatelů našeho moderního státu. Já jsem nepřišel jenom proto, že můj praděd byl ruský legionář, který s jedním takovým vlakem projel Sibiř, ale přišel jsem proto, abych osobně podpořil projekt, který pokládám za úžasnou myšlenku, jak oslavit 100 let od vzniku československých legií, ale jak ji oslavit především způsobem, který je velmi atraktivní, zejména pro nejmladší generaci. Vlak je složen z 11 zrekonstruovaných vagónů a parní lokomotivy a do roku 2020 projede prakticky celou Českou republiku a také část Slovenska. A do zahraničí. Italové se svou jednotkou Frecciarossa 1000, v překladu Rudý šíp, která dosahuje provozní rychlosti až 360 km za hodinu, mají nejrychlejší vlak, který kdy vozil cestující v Evropě. Od 14. června zkrátí mezi Římem a Milánem dobu jízdy na 2 hodiny a 20 minut. Frecciarossa tak překonává takové železniční legendy, jako jsou francouzské TGV či španělské AVE, které dosahují rychlosti 350 km za hodinu. Velký Víček 423 0145 z roku 1937 v Teplicích nazbrojen, pod kotlem pořádně zatopeno, ještě je ale potřeba vše pořádně naleštit, aby velká květnová sláva na moldavské horské dráze, která je technickou kulturní památkou České republiky, mohla začít. Dneska slavíme 130 let od zprovoznění moldavské dráhy propojení do Saska. 18. května roku 1885 vyjel první pracovní vlak, který jel z Mostu až do Freibergu. Slavnostní vlak vyjíždí z Teplic do Louky u Litvínova, kde se připojili 3 hurvínci, kteří přijeli z Mostu, aby společně projeli za obrovského zájmu příznivců železnice dochovanou části horské dráhy až do Moldavy. Mimochodem, tato trať byla vybudována pražsko-duchcovskou dráhou za účelem dopravy mosteckého uhlí do sousedního Saska. A důležitá byla i při stavbě vodního díla Fláje. I dnes česká část tratě funguje, i když s jistými omezeními. Na této trati je pravidelný provoz, funguje to tady tak, že se tady jezdí pravidelné vlaky Českých drah o víkendech, svátcích a o prázdninách až na Moldavu a všední dny jezdí pouze do Oseka. První velká zastávka slavnostního vlaku je v Oseku, což je nejkrásnější nádraží horské dráhy. A důvody hned 2. Za prvé je zde muzeum klubu přátel Krušnohorské dráhy s expozicí Moldavské dráhy. Šanci tady mají vidět návštěvníci hlavně historický přístroj, u kterého stojíme. Je to původní přístroj z Düsseldorfu z roku 1940. Dále zde návštěvníci uvidí dopravní kancelář, velkou sbírku lamp starých historických, uvidí výdejnu jízdenek, zavazadla a čekárnu. A byla tu ještě jedna velká věc. Inaugurace nové poštovní známky autorů malíře Adolfa Absolona a rytce Martina Srby, vydané právě ke 130. výročí, zobrazující pracovní vlak ve stanici Dubí někdy v roce 1880. Předlohou byly dochované historické fotografie, s nimiž si řádně pohráli. Já jsem ten vlak nechal couvat pěkně tady k nádražní budově a tady stálo spoustu lidí a ty jsem všechny odstranil. V tom vlaku stáli dělníci, protože tam vezli nějaký materiál, tak ty jsem taky řekl, aby šli pryč. Jo. Když jsem začínal s grafickou prací, tak jsem si oblíbil americké akcie, které
pravděpodobně to byly nějaké akcie železničářů nebo železniční a tam byly nádherné rytiny lokomotiv. A vždycky jsem říkal, já bych chtěl udělat nějakou lokomotivu, protože to je nádherný motiv, tak se mi to tentokrát podařilo. Ještě pár podpisů autorů známky a přesouváme se do hrobu. Zde vlak vítá vodní slavobrána místních hasičů, nezvykle vysocí lidé a cestující si nechávají otisknout památeční razítka. Řada účastníků oslav se ale už těší do unikátní úvraťové stanice Dubí, kde je pořádně hlučno. Odehrává se zde totiž osvobození stanice obsazené německou armádou českými partizány. Píše se rok 1945. Obrovský zájem je také o výstavu, která zachycuje budování a provoz stanice Dubí. Lidé opět sbírají otisky historických razítek, mohou si prohlédnout zachráněné artefakty. Prostě bylo toho hodně na to, že je stanice momentálně neobsazená a udržují ji manželé na Šincovi. Jediní, kdo jsme tady zůstali, jsme my jako nájemníci, takže se snažíme ze všech sil starat se, aby to tady trošičku vypadalo, aby lidi, kteří sem přijdou, tak měli radost a líbilo se jim tady. A to se už šineme krajinou do Moldavy. Zatímco se zde odehrávají za velké pozornosti posuny historických skvostů, část lidí se vydává na prohlídku přehrady Fláje a druhá na prohlídku malého železničního muzea v bývalém nádraží Hermsdorf-Rehefeld, z níž koleje v roce 1945 vytrhala a odvezla ruská armáda a tak železniční propojení Česka s Německem bylo zrušeno. Nejvíce pyšný jsem na to, že se dochovala čekárna na vlak saského krále Fridricha Augusta III. S bohatě vyzdobeným stropem, když tudy jezdíval na svůj lovecký zámek v Rehefeldu. I když snahy o obnovu přeshraničního spojení trvají od 90. let, zatím se to nedaří, ale kdo ví. Každopádně akce ke 130. výročí Moldavské horské dráhy se nachýlila ke konci a naprosto vyprodaný vlak se vrací zpět do Teplic a druhá část do Mostu. A je třeba pochválit organizátory za úžasný den. Nový generální ředitel Škoda Transportation Tomáš Ignačák je tentokrát hostem rubriky 2+30. Kdo sleduje Pozor vlak pravidelně, ví, že se budeme ptát na pozitivní i negativní názory na českou železnici a nakonec dostane 30 sekund, s nimiž může naložit jakkoliv. Co se tedy Tomáši Ignačákovi na české železnici v poslední době líbí? Já si myslím, že česká železnice udělala velký kus práce v posledním období. Došlo poměrně výrazné modernizaci jak na železniční infrastruktuře, tak i v oblasti kolejových vozidel. Líbí se mi, že začal růst cestujících. Cestující se vrací nazpět na železnici a roste jak příměstská doprava, tak dálková. Myslím si, že to je velmi dobře a toto je potřeba opravdu ocenit. Teď se podíváme na odvrácenou tvář české železnice dle Tomáše Ignačáka. Co se mi nelíbí? Jezdím vlakem a tak, jak většině cestujících, nelíbí se, když dojde k nějakému zpoždění. Je pochopitelné, že když se rekonstruuje, když se staví, tak výluky tady tento negativní efekt doprovází. Víceméně je to věc, která bohužel negativně ovlivňuje další rozvoj železniční dopravy. Pevně věřím tomu po těch investicích, že se toto výrazně zlepší. A teď dáme našemu hostovi přesně půl minuty, ani o sekundu víc. Jak s nimi naloží? Co bych řekl? Řekl bych přání. Já bych železnici a celému odvětví dopravy přál stabilitu. Po poslední personální změny v posledním období, jak na ministerstvu dopravy, tak i v oblasti železnici dalšímu rozvoji rozhodně nesvědčí, takže přál bych české železnici stabilitu. Další přání, které by bylo, aby železnice dále pokračovala v další modernizaci, ať už infrastruktury, tak i kolejových vozidel. Máme zde velké období dalšího operačního programu a přál bych si, do Brna jedete, tak musíme najít lísteček do Brna, tady ten. Teď tam ještě musíme narazit datum, tak to tady tak dej a pořádně tak zatlač dozadu. Pořádně. Dobrý.
Podívej, a tady se narazilo datum, že jedeš dneska do Brna. Vítejte v Kroměříži, konkrétně v Železničním muzeu Kroměřížské dráhy, které je nabito zajímavými exponáty. A dá se říci, že jde o interaktivní expozici, protože některé z exponátů si dokonce můžete vyzkoušet přímo v provozu. Takže dostanete zcela jasný obraz toho, jak železnice fungovala, či dokonce ještě funguje. Tady to muzeum vzniklo před 2 lety. Loni jsme otevřeli poprvé pro veřejnost, měli jsme 2 sály, jeden sál se zabezpečovací technikou, druhý sál se sdělovací technikou a řekněme s náhledem do techniky lokomotivní a vozové. Letos máme sály celkem 3, protože exponátů pomalu přibývá, už se nám to nevejde do jednoho sálu. Počítáme, že se rozšíříme v příštím roce ještě více, chceme udělat taky venkovní expozici, protože máme zajímavou sbírku mechanických i světelných návěstidel z historie železnice až po současnost. Pojďme se detailněji podívat na to, co Kroměřížské železniční muzeum nabízí, respektive co nejzajímavějšího zde můžete objevit a nad čím srdce pravého železničního příznivce jen zaplesá. Za prvé řídící přístroj, elektromechanický a stavědlový přístroj, které jsme vzájemně zapojili, tak jak to kdysi fungovalo. Udělali jsme všechny vazby, které to mívalo ve směru k vlakům, ke kolejím, takže můžeme simulovat věrně práci výpravčího i práci signalisty. Vyberu kolej číslo 1, budu výjíždět od Silůvek, takže dám vjezd a tento svůj pokyn teď potvrdím tomu zařízení. Takže je to víc jak 100 let stará koncepce, takže elektřinu se ještě vyrábím sám. Tak, v tomto okamžiku, když jsem se teda rozhodl a to své rozhodnutí jsem zadal do toho přístroje, tak už se rozhodnutí nemůžu změnit. Jo? Tyto ovládací prvky už se mi zablokovaly, protože už se to bude chystat, už prostě nelze jinak. No a ještě zazvoním na pana signalistu, protože on samozřejmě může dělat jinou práci, třeba si vařit kafe a nemusel postřehnout, že jsem tam zadal nějaký pokyn. Takže zazvonil jsem na pana signalistu, že po něm něco chci, že má úkol. A teď se přemístíme o 400 metrů dál, přibližně na kraj nádraží, do stavědlové věže. Tak, kde je pan signalista, který ovládá výhybky a návěstidla, nebo semafory. A mu teď zazvonil zvonek, takže přijde k tomu přístroji a vidí, že budeme chystat z koleje 1. A tady podle barevných slunek si může ještě zkontrolovat, ověřit, který směr. Druhý velice vzácný exponát je telegraf, starý Morseův telegrafní přístroj, který se používal prakticky od předminulého století až do poloviny minulého století. Ten je taky funkční. Hledáme k němu ještě druhý, abychom to mohli zapojit, abychom mohli ukazovat, jak to vzájemně fungovalo. Z dalších zajímavých exponátů například dálnopisné přístroje, které jsou opět zapojené, zase si mohou návštěvníci vyzkoušet, jak to vlastně fungovalo. Dáme, zapneme a přepíše se nám to. Takto. Takže navíc, když někde třeba byla položená taková ta páska, tak nemusel zkoumat jako podle toho kódu, co tam je napsané. Jednoduše si to prostě přepsal. Tak. Uznejte, že funkční exponáty, které pocházejí i z doby, kdy mnoho z nás ještě nebylo ani na světě, to je prostě unikátní podívaná. Jako například tato motorová ještěrka Boiler z roku 1962 a unikátní je i jejich zhánění. Některé muzeum musí tvrdě zaplatit, některé získává za šrotovou cenu, ale najdou se i lidé, kteří darují skvosty zadarmo, aby je mohli obdivovat i další příznivci železnice. A dokud nebude expozice ucelená, Kroměřížské železniční muzeum bude vybírat pouze dobrovolné vstupné. Říká se, že když prší, že prší štěstí. A přesně takové bylo počasí na začátku května, když Výzkumný ústav železniční uvedl v rámci slavnostního rolloutu do života znovu zrozenou legendární lokomotivu T499 0002 zvanou Kyklop. Před 40 lety, v polovině 70. let, byly vyvinuty v pražském závodě ČKD 2 stroje, prototypy, tehdy nevídaných parametrů. Svou mohutností, výkonem a konstrukční rychlostí, tehdy 140 km za hodinu, již vybočovaly v té době z zažitých parametrů lokomotiv motorové trakce.
Krátce po vyrobení v roce 1975 stačil stroj čísla 002 udělat zde na zkušebním okruhu rekord 178 km/h. Jenže ani to nestačilo, aby se Kyklop začal sériově vyrábět. Po dlouhých letech vývoje se stal nechtěným dítětem, protože se československé státní dráhy začaly ubírat cestou elektrifikace. Požár prvního prototypu 23. listopadu 1979 zpečetil jeho osud. Zůstal tak pouze jeden exemplář a ten výzkumný ústav železniční přivedl do krásy a bude těšit srdce železničních nadšenců. Ano, a právě v tomto okamžiku, dámy a pánové, vidíme znovu zrozeného Kyklopa. A křtila se ještě jedna nádherná věc. Kniha, která detailně popisuje osudy 2 až tajemných prototypů pod názvem Kyklop, lokomotivy řady T499. A co se z ní dozvíte? Jak vznikala, jak to je s tím rychlostním rekordem, kolik to vlastně bylo, jestli 176 nebo 178, jestli to bylo v roce 75 nebo to bylo v roce 76. A tak dále a tak dále. A ukážeme vám ještě jednu lahůdku. Kromě reálného Kyklopa se slavnostní rollout odehrál také u modelu Kyklopa v měřítku H0, což byl takový bombónek na závěr slavnostního dne. A hosty to doslova ohromilo. Přejeme tedy Kyklopovi co nejméně problémů, moře bezpečných kilometrů a pokud máte zájem o knihu o tomto vzácném stroji, sledujte nás i v dalších minutách. Německá preciznost a disciplína je prostě legendární pojem. Tento německý posunovač ale o tom asi nikdy neslyšel. Ostatně tady není třeba slov, takto se prostě na dráze pracovat nesmí. Řeknu vám, že v dnešní zarážce dostala bezpečnost práce pěkně na zadek a protože jsme v závěru, máme pro vás soutěž tentokrát o 3 knihy, které popisují lokomotivu Kyklop. Lucie, vy otázku? Jak jistě víte, byly vyrobeny 2 prototypy a my se vás ptáme, protože jeden byl zničen požárem, kdy tato událost vznikla. Správné odpovědi posílejte na pozorvlak@azd.cz do 15. června tohoto roku. To je pro dnešek vše a... Mějte se na viděnou. Ježiš, my už vysíláme Lucie, my se totiž tady bavíme o tom, kdybychom měli tu moc... Raketa. Co blesk? Nádherný, a když jsme u těch vysokorychlostních tratí, u té rychlosti, otázka zní. Jak jistě víte, tak byly vyrobeny 2 prototypy, protože jeden prototyp, první prototyp byl zničen. Řeknu vám, že v dnešní zarážce dostala bezpečnost práce pěkně na zadek. Jsme v závěru a máme... A jak jistě víte, byly vyrobeny